Lidičky, jak se máte? Já přímo skvěle. No, je krásně, že ano? No, dobře, není krásně. Dívejte se na oblohu, je bílá. No, hrůza. I když je 1. května, to je hezký. Proč není slunečno, když je 1. května? No, už trošku odbočuji, nevadí. Nevím, jak se vám líbil náš seriál, když zatím měl jenom 2 díly, z toho jeden byl na pokračování. Seriál Jak rozlobit Jacka. Mně se teda líbil. Ale jeden divák se mi ozval, že prej je to hrozné. A sedí přímo vedle mě, no teda leží. Podívejte se na něj. Ne, žádný člověk tu není. Je to tady to malý bílo-černo-šedý stvoření jménem Jack. Ano, nespletli jste se, je to můj pes. Dáš mi míček? Ne, nedá. Naštval se, vidíte, je naštvaný. Naštvalo ho, že jsem mu ho schovala. Dokonce 3krát. To je hrůza, viď? Teď se tady budeme točit do kolečka, no to je úžasné. Dej mi ho. Pardon. Dobře, už se mi motá hlava, už mi ho dáš? Já ti ho jenom hodím. No tak, ne, packu na mě nedávej. Jo, dobře, tak já se s tebou usmířím, ale musím mi dát ten míček. Tak, hodný a dej mi ho. No tak, hodný, šikovný pejse. Super! Pardon, zase se nám s tím výhledu. Už běží, že bychom znovu získali jeho důvěru. Uvidíme.